Dobré ráno, Budějce jsou po ránu takový zvláštní, vůbec je neznám takhle, ale já jsem si musela přivstat, protože vyrážím brzo na sever a teď ještě jdu do Ladílny odníst ty domečky na kurzy. Tak je to tady a já fičím do Kadaně a pak do Teplic. Jsem před 8 a já vyrážím, vypadám jak stěhovák, jo, zase mám prostě plno věcí a to už jsem jednou v autě byla. Ale to tak prostě je. Protože mám v Praze nejenom natáčení snídaně, ale ještě kurz. No a ještě budu 4 dny pryč, tady to je jenom jídlo pro mě. Takže tak to je. Teď jsem tady v garáži viděla, jak po stěně leze myš. No a co myslíte ty moje jabka? Několik jich je rozkousaných, takže až přijedu, tak je musím probrat a už odníst nahoru. Prostě s myšma jsem nepočítala. No a jinak jsem si dneska se sebou vůbec nic nedělala, protože u Alči uděláme velkou proměnu. Tak já nejdřív jedu ale pro mamku. Miluji tyhle chytrý hlášky auta. Já už mám skoro 14 dní přezuto a teď se objevila hláška pokles tlaku v pneumatikách. Takže já jsem zastavila tady a držte mi palce. Tohle mi moc nejde, ale musím to změřit. No, tak vpředu vlevo, tak to jdu zkontrolovat. To zvládla, hurá! Hlásím, že jsem přibrzdila v Kadani, nabírám mamku a fičíme směr Teplice k Holiči. Budeme obě krásní, teda určitě budeme. My jsme tady, tak Alenka tady v tom domě s kytičkou v Lady Spa má teďko studio. Už jsme u Alči, ještě tady běží feny, tak mě asi neslyšíte, ale čekáme, že budeme mít na hlavě něco hezkého. Usměj se. Je hotová, že bych potřeba namalovat, to uvidíme. A já mám umytou hlavu teprve. Chcete něco říct? Alča je nejlepší, ale já už jsem vám říkala, že nebere nový lidi. Ale třeba to zkuste tady v Teplicích. To ještě uděláme spolu, Alčo. Tak koukněte na mě, jo. To je prostě profesionální práce. Ale čo, co jsme udělali hlavně? No my jsme hlavně udělali novou barvu a nový střih. A je to, není to odbarvený, to musíme. Není to odbarvený, je to jenom obarvený. Pudrově růžový. To je, no, je prostě nejlepší. Děkuju. A máš tam čenku. Tak my jsme hotoví, 2 nové hlavy. Tak co? Až z Teplic. Až do Teplic jsme. A teď pojedeme ještě na Sebuzí a pak zpátky do Kadaně. To jsme přibrzdili na Sebuzíně, prší jako blázen, protože já jsem tady měla ještě nějaké věci, které jsem tady si nechala v létě, protože jsem myslela, že tenhle víkend tady budu mít pobyt, který se zrušil, ale já ty věci potřebuju, takže jsme na Sebuzíně a prší, takže takhle vypadá zapršený Sebuzín. Na Sebuzíně na mě čekala Danuška a pozor, pokud budete chtít Danušky i mě vidět, tak nejbližší kurzy na Sebuzíně budou mít od 10. do 12. března a bude to velikonoční tvoření. Tak se na vás, Danušku, těším. Určitě, určitě. Tak jo. Zdravíme všechny, zdravíme, ahoj. My už jsme zpátky v Kadani u mamky, já si tady dělám zeleninový salát a dám si k tomu jenom pečivo a dojím něco, co jsem přivezla si z domu. A půjdu dneska brzo spát, protože fakt toho mám úplně plný hrábě. To počasí, řídila jsem fakt x hodin dneska, takže jsem ráda, že jsem ráda.
Dobré dopoledne. Já sedu tady v garáži u mamky chystat na sobotní snídaní s Novou. Budu tam ukazovat odlitky a jejich patinování a tak si jdu tady odlejit radši hodně do zásoby, když už mám tady ten prostor. Tady mám spoustu dalších nových forem z našeho e-shopu. Třeba tyhle domečky jsou úplně super. Tak když tak si je tam pak najdete, já vám ukážu odlití. A tady mi ještě Lucka půjčila prasátka. To možná budou PFka, nějaký křídla a ještě další domečky. No, takže jdu rozdělávat sádru ve velkým a za chvilku vám ukážu, jak to dopadlo. Rozdělávám to v misce na pečení a zabavila se mamce i tohleto míchátko. Tak jdu na to. Sádra do vody. Dobrá rada je sypat sádru, dokud ta voda ji pojímá a potápí se, tak pořád je ještě málo. Takže sypte, až budete mít takový lívancový těsto. Ale moc to nepřemíchávejte, ať tam nedostanete moc vzduchu a bublinek. A jakmile se sádra už nepotápí, tak je to úplně akorát. A fakt to má takovou hustotu lívancovýho těsta. A vidíte, jak se tady dělají ty bublinky? Opravdu to míchání musí být hrozně pozvolný, jemný. Žádná zběsilost. No a jdeme podpojívat. Úplně lívanečky. Něco je odlitýho, něco přelitýho. Já jsem neodhadla, že tady není úplně rovná podlaha, takže se mi to někde nepodařilo, ale uvidíme, tak za 2 hodinky se půjdeme podívat, jak to stuhlo. To tady krásně tuhne, já to už vyndávám s forem. Je to ještě teda vlhký, takže to nechám dosychat. Ale když to vyndáváte takhle ještě, když to není úplně suchý a jde to už vyndat, tak je dobrý, že odlámete všechno to, co přeteklo a zůstane to pěkně čistý. A další práce mě čeká. Lucka mi odlila, protože taky odlivá, má hezký formičky, tak mi odlila pár věcí a já jedu nastříkat na černo, abych na to pak použila ty patinovací vosky. A stejně jako u květináčů, tak i u těch sádrových odlitků platí, že stříkat víckrát tenkou vrstvu nesmí nikde nic stékat. Nejhorší je, když vám spray dělá takový ty kapky. Takže opravdu tenký vrstvičky, otáčejte si tu krabiči, protože vidíte, že z každé strany jako tam ještě je dost místa stříknout opravdu tenonkou vrstvičku několikrát, taky nechat odpočinout a zase pokračovat. Tak myslím, že mám odlito jako dost, že už další várku dělat nebudu. Tyhle ciferníky jsou na kurz domečku, kdo budete chtít využít v Budějících 28. listopadu a zbytek něco prostě vemu do snídaně, něco použiju někdy, to ještě nevím kdy a jak. Když ještě vidíte, jaký je rozdíl, no to tady je blbý světlo, ale jaký je rozdíl, když ty sádrový odlitky předem nalakujete, uzavřete ten povrch, tak pak ten sprej je na nich lesklej černý, nebo on pak zmatný trošku po usnutí, ale je sytej. A ty domečky a křídla, ty jsou, tam vlastně je to jenom čistá sádra, tak tam je to takový jako matný od začátku a takový spíš šedivý. Protože mamka má pozlomený ruce a nemůže si ostříhat nechty, tak se mě ostříhala. A pak mě napadlo, že si na ní vyzkouším tohle, protože obzvláště jedna z vás, která mi stále píše takové ty milé v uvozovkách zprávy, tak mi psala, že mám pořád hnusný nechty a tak jsem se rozhodla, protože obyčejný lak na mých nechtech prostě nevydrží, protože pořád s nima něco dělám, že vyzkouším tohle. Už jsem na to někde slyšela doporučení. Není to lak, jsou to vlastně nálepky, který potom zastřihnete, zabrousíte, zafixujete tady tím lakem a pod tady tou malou UV lampičkou to ještě zaschne. Tak já jsem si objednala nějakých prvních pár vzorečků, tady určitě poznáváte, tohle půjde k týmí černobílý soupravě puntíkatý, tady to si asi udělám do té snídaně, protože budu mít do růžovo stříbrná šperky. No, tak tady mám ještě spoustu nějakých dalších, plus jsem na AliExpressu viděla, že tyhle nálepek tam je bambilion, tak si určitě ještě nějaký vyberu, když to bude fungovat. Takže jdeme na to, zkusíme, jak to funguje na mojí mamce. Bude pokusnej králík číslo 1. Jdem na to. Tak v tomhle tam by měly být, se počím ty super tupý nůžky, ne, tady se to dá otevřít. Mělo by to být na 2 ruce a ještě něco navíc, protože 2, 4, 6, 7 prstů na jedné ruce nemáme.
protože každý máme nějak jinak tlustý lůžka. Jo, takhle, to se lepí takhle, mami, vidíš? Tady si naměřím, aby ti to šlo toho lůžka, třeba tady to je na tlustší palce. A to by bude stačit tenhle ten. Hmm. Já ti to nalepím, pak to zastřihnu, zabrousím a přelakujem. Tak to teda psali, že se to dělá. Nikdy jsem to nedělala, ale znáte mě, Pipi, dlouhá punčocha, říká, nikdy jsem to nedělala, to mi půjde. Ale jak to jako z toho mám odlepit, to tam taky nepsali. Ale to už to jde, už to jde. Jo, ale ono to je spojený. A to tady nahoře ustřihnu. Berte to tak, že jsem to fakt nikdy nedělala. Třeba se to dělá nějak šikovnějš, ale já to dělám poprvé. Hele, polož si takhle. Tak, to tam můžu nalepit hezky. Je to prostě místo laku. Samolepka měla by vydržet 14 dní. Já ji ještě budu zafixovat lakem. Řeknu vám, jako není to žádná sranda to nalepit. Ještě zítra doufám, že Evička mi pomůže s mojí levou rukou, teda pravou rukou, protože levou si to jen tak nenalepím, že by to tam šlo úplně tak krásně, jako to ukazují v těch videích, to taky nešlo, ale nějak jsme to tam narvali. Tady to je lak, který by teďko měl to zafixovat a pak je k tomu takováhle UV lampička, která se napoje na kabel, no tady se takhle rozsvítí. A vlastně to zafixuje UV světlo. Tak jdem na to, uvidíme. Ani nevím, jak dlouho, snad je tam nějaký návod. Aha, tak hnedka jako další věc, jako se tady lak se vyšrouboval. To zkusím ještě jednou. Tak, super, já to doma nějak přilepím. Tak. Jo, tenhle lak by to měl zafixovat, tu samolepku na nechtu, a tak to tam jako říkali. A mělo by to prý vydržet 14 dní, no to jsem zvědav. Takhle se to nějak jako fixuje, teď zmodraj prsty a odpadnou. Tohle upřímně vám řeknu, nechtová designérka bych být nechtěla. Tak vystřídají ruce, radši s nima ještě nikde moc nešahej. Zapneme to a už to tam, už se tam smaží. Ne, neboj, fakt to není horký. Všichni víte, nemám mikrovlnku. Moje maminka má mikrovlnku a tak... To je jediná věc, na kterou mi mikrovlnka chybí. Si jdu udělat popcorn. Jako já vím, že to jde udělat i v hrnci. Martin to umí, ale mě to neba v hrnci. A takže teď tady koukám. Tady je 800. Tak 800 nastavím na 2 až 3 minuty. Už to dopraskalo, nebo už to začalo praskat málo. Ubyly 3 minutky, tak já to jdu opatrně vysypat. Ale žádná kulička tam nezbyla. Jsem to napráskal úplně krásně. Je fakt skvělé. Já si snad budu chodit k sousedce dělat popcorn. Nějaký tam byly, ale už tam jenom tyhle zbyly. Je to mor, ale je to dobrý. Dobré ráno. Já se s tím mojí mamky picnu. Včera chce, abych jí pomohla se sklízet jabka. Tak jí řeknu, že jo, že to není problém. Ale ona prostě... Tam jde a už tam maká sama, chápete? To je asi 7.15, já jsem sotva vylezla z postele. A to má tu ruku sotva zvolenou, no ještě ji nemá, ještě chodí na rehabilitace. Tak já jdu sbírat jabka. Jablíčka jsou fakt dobrý, už od dětství si je mám ráda, tak tady čeká na mě česáček, ten si pamatuju ještě od babičky a jdu na to. Já jsem to nikdy nedělala s tím česáčkem, ale zkusím to. Tak co myslíte, že budu do Vánoc dělat? Ano, jablečné recepty. Když už jsem makala bez snídaně, tak teď si jdu tyhle ty dvě jablíčka nakrájet na kostičky, smíchám je s moukou a mlíkem rostlinným a udělám si takovou velkou omeletu s jabkama. Mňam.
jablíčka lehce rozdusím se skořicí a maličko cukru. Oni jsou fakt dost sladký, takže tam by, jestli přijde půl lžičky cukru, bude úplně stačit. Budu je trošinku podlívat. No a až budou rozdušený, tak je zaleju takovou palačinkovou nebo spíš lívancovou směsí z rostlinního mlíka, mouky a trošku kypřícího prášku. No, nechám to zatáhnout, tak to otočím a dodělám. Do těsta jsem taky přidala trošku skořice, žádný cukr, špetička soli, mouka, kypřící prášek a rostlinní mlíko. Teď jsem to hodně stáhla, protože to těsto vrchní musí fakt jako trošku stuhnout, abyste to otočili. Já tady jsem to nikdy nedělala, ještě to je jen takový nápad. Možná si budu muset vzít ještě jednu pánvičku a vyklopit to rovnou do ní. No, uvidíme. Či to nepoje úplně, takže druhá pánvička nastupuje. Bojím, to jsem si to zase vymyslela. A dopeču. Vám řeknu, cítím se jak malá holka, když tady experimentovala a bála se, aby na to někdo přišel. To je to má ty dětský léta, jsou pořád v té hlavě. Takže mamka ještě na zahradě, já to jdu rychle umýt, aby si nevšimla, že tady dělám tunu nádobí a samý blbosti. Tak nakonec to vypadá dobře, není to úplně kolo, protože se to trošku přizdrclo, jak jsem to přehodila, ale dobrý, bude to dobrý. Nakonec to dopadlo moc hezky, tak já si to jdu dát k snídani. Dobrou chuť. Jsem zkušenosti nalepovací nechty se všechny oloupaly, takže nastoupil klasický lak, jedna vrstva červeného a druhá vrstva třpitivého. Uvidíme, já vám ještě řeknu, až to zkusím na sobě, ale určitě do snídaně s tím nepůjdu, protože nechci, aby mi před kamerou se odlupovaly nechty. Já vyrážím směr Praha, zítra 8.15 snídaně s novou, vy to vlastně nebudete vědět, ale já jsem vám to napsala dolů do popisku už dneska, takže vy to víte, kdo chodíte na můj kanál. A vy ostatní se to dovíte později. Já to dám vědět. Ty to dáš vědět všem. Takže mám to dát všem příbuzným, takže ty o to nepřijdou. Tak jo, tak se mějte, já fičím do Prahy. Čau. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.